Dobrý den, já se jmenuji Petr Smejkal. Já jsem doktor, jo? Já jsem si vybral medicínu povolání, protože to je jedno vlastně, když si to vezmete, z nejdemokratičtějších povolání, jaký si můžete vybrat. To je totiž jediný povolání, kdy během 15 minut se s někým seznámíte, podáte mu ruku, popovídáte si a nakonec mu strčíte prst do zadku. Strčíte mu ten prst do zadku a máte pocit, znáte to, takový ten pocit těch trapných situací, kdy jako máte pocit, že byste měli něco říct, ten člověk. A zajímala by nás, jestli lékaři vědí to složení těch vakcín, který se jim píchají, a jestli vědí v rámci toho informovaného souhlasu, že je to klinická studie a že ty vakcíny byly provizorně schválené a že jsou v experimentálním stádiu. Jestli jsou informovaní občané. Jsou informovaní o tom, že ty vakcíny nenatáčí. Já vlastně natáčím. Jenom mě. Ty vakcíny prošly všemi klinickými fázemi zkoušení vakcíny a jsou bezpečné. A kdo to rozhodl, že jsou bezpečné, když netopír z Wuhanu vyletěl někdy na přelomu roku 2019-2020 a byla třeba doba jeden rok na vývoj a přeci vakcíny potřebují minimálně 5 až 10 let, aby byly otestovány na nějakým validním vzorku obyvatelstva. Zaplať pambu, pokrok dospěl do té fáze, kdy se ty fáze neklinické fáze se neskracovaly, ale navazovaly jedna za sebou tak, že se ten celý proces mohl zkrátit na jeden rok. A schválila ty vakcíny Evropská léková agentura, že tam není možný žádný lobbying nebo těch farmaceutických firm, který ty vakcíny potřebují prodávat. Víte, já věřím, jako lékař věřím tomu, co je schváleno mezinárodními lékovými agenturami. To bych nemohl vůbec nikomu podat, můžu domluvit, to bych nemohl vůbec nikomu podat žádný lék. Já věřím lékům, které byly schváleny mezinárodními lékovými agenturami a Evropská léková agentura, která svoje vakcíny, jedna z nich. Čili ta schvaluje přesně ten proces do detailu, aby ta vakcína byla bezpečná za prvé a za druhé účinná.